Gól, nahrávka, určitě jsi byl spokojený. To určitě, celý mužstvo to odřelo a zasloužený 3 body. Jak jsi viděl tu branku, byla to teda pěkná prda? Tak byl tam odražený balón a nic jiného nezůstávalo, než to zkusit. Dopadlo to dobře, no, utyčky uvnitř, tak jsem byl rád. Před tím druhým golem? No, druhý gol tam byl, jsem házel out, dával jsem to Škodovi. Škoda mi to sklepnul a viděl jsem Bennyho, že tam nabíhá. Ten hráč Boleslavi to podběh a Benny to skvěle zakončil. Jak vám bylo to den, to bylo třeba mužstvo, když šel podstavek tak brzo ven? No tak trošku jsme jako zůstali, že co teď, jak bude, ale trenéři to dobře připravili, že jsme se trochu stáhli, na jednoho útočníka jsme hráli a dobře jsme se přesouvali, bránili a bojovali a vycházeli nám breaky, mohli jsme dát ještě druhý půli, ne na začátku, Jakub Hora mohl dát gol, ale nakonec to přišlo a jsme za to rádi. Říká se, že v 10 mužstvo se někdy semkne, platilo to tentokrát o vás? Určitě, fungovali jsme jako celý tým, jsme to odřeli a fakt zasloužený body a moc si toho ceníme. Pede se vám teď přeci jenom, máte 5 bodů daleko lepší do té hlavy než se 2, co? Tak určitě, teď máme takový sebevědomí a určitě to nebude nic lehkého, lebo i hlava má 0 bodů a určitě budou bojovat a my se musíme aspoň bojovností přizpůsobit a herně určitě to zvládneme. Jste si vědomí, že to pro ně je takový zápas, který musí, že prostě zápas roku pro ně? No tak určitě, oni budou nabuzeni, ale my musíme být víc nabuzení a nejlíp tam vzít 3 body a odpoutat se od nich. Poslední zápas, u nich jste prohráli 1-0, dostali jste gola, jsme na to koukali nějak minutu před koncem. Uvědomuješ si ten zápas? Jo, dneska jsme to probírali a nesmí se to zopakovat, nebo tam jsme k tomu nepřistoupili moc dobře, ani jako bojovnosti, ani nasazením, ale teď musíme právě to bojovnosti a nasazením do toho jít a doufám, že to zvládneme dobře. Za ty 2 roky se toho dost změnilo, hlavně mužstvo, víš to, že tam zbyl ty jediný asi za 4, myslím, Lengy, Benny a ještě na vás. Na vás tam byl, no. Ale obrana byla skoro stejná. No, bylo to skoro stejné, ale říkám, my jsme se tam nevyrovnali nasazením a to nesmíme teď dopustit. Změnil jsem toho Nováka, zřejmě bude hrát, protože postavek bude mít asi stop, že jo, ale hrál se vlastně dobře, ne? Jemu to vyšlo ten zápas. Určitě hrál, jako celý tým hrál výborně a on to do takového rozehraného zápasu naskočil a slušně to zvládl. Jihlava nemá body, ale je tam furt, já nevím, Harba a Paculí nebo kdo, ale jsou tam dobrý hráči. Tak mají, my jsme už dneska něco o nich probírali, mají tam dobrý hráče a říkám, bude to na nás, jak k tomu přistoupíme. Hrál by se i bod? Tak určitě, bod teď bereme, ale my chceme 3, tak pojedeme pro 3. Teďka vlastně, sice pan Hartmann říkal, že jste v posledním zápase dostali gol v poslední minutě, ale v letošní sezóně máte problémy spíš ze začátky zápasu. No, tak na to si budeme muset dát bacha, ale naštěstí vždycky jsme ten gol dávali jako vyrovnávající, ale to nemusí být do nekonečna. Tak musíme si dát na to teď bacha, aby jsme ten gol nedostali.